Ahoj, rádi bychom vás informovali o novém způsobu práce s 3D tiskárnami, se kterými je spojený i nový způsob plateb za tisk. Na všechny 3D tiskárny Průša byl namontovaný nový panel, kde po pravé straně nyní najdete navíc čtečku na vaši přístupovou kartu. Pokud tedy chcete začít tisknout, přijdete k tiskárně a přiložíte na krátký moment svoji kartu ke čtečce. Na čtení karty tiskárna potvrdí pípnutím. A u některých modelů také krátce blikne červená dioda, pokud ji tiskárna má. Po úspěšném přihlášení se dostanete do normálního menu tiskárny, kde můžete vybrat váš tisk a tisknout. Po dokončení tisku delšího jak hodinu se tiskárna sama po dokončení odhlásí, u kratších tisků je pak odhlášení po schladnutí trysky pod 40 stupňů Celsia. A pokud se přihlásíte a do 5 minut nezačnete tisknout, tak se tiskárna taktéž sama odhlásí. Pokud by se tak ale nestalo, rozmysleli byste si tisk, či přišli k přihlášené tiskárně, tak pro ruční odhlášení stačí stisknout tlačítko pod čtečkou se symbolem vypnutí a vyčkat na odhlášení tiskárny. Podobně jako předchozí systém, tak i nyní dokáže tiskárna rozeznat chybové stavy. Pokud si tedy pokusíte přihlásit na tiskárnu bez aktivního členství, platného školení či mimoplatné hodiny svého členství, tak vás tiskárna nepustí tisknout. Jak jsem zmínil na začátku, mění se i způsob platby za tisk. S novým systémem neplatíte před tiskem, protože každý tisk, ať už úspěšný nebo neúspěšný, se po jeho dokončení objeví ve vašem účtu na e-shopu. Tady si ho můžete pohodlně přidat do košíku, přičemž pokud jste tiskli z dražších kategorií, tak stačí změnu aplikovat v rolovacím menu. A poté můžete zaplatit za tisk libovolným způsobem. Délku filamentu počítá přímo tiskárna, takže při zastaveném pokaženém tisku se vám do e-shopu propíše pouze protisknutý materiál a ne celý tisk. Znovu ještě připomínám, že právě kvůli sledování tiskového materiálu je důležité se z tiskárny odhlašovat, pokud netisknu, a při začátku tisku se přihlašovat vždy svojí kartou. Pokud ale už něčí tisk běží, není možné aktuálního uživatele odhlásit či přihlásit svojí kartou. A jako bonus pro uživatele MetrMostu jsme přidali ještě jednu novinku, a to automatické informování u ukončení tisku FabLab robotem. Můžete tak jednoduše zjistit, jestli je váš tisk již dokončený, a zjistit jeho finální stav. Jediné kritérium pro tuto funkčnost je mít stejný e-mail na MetrMost jako do e-shopu. Děkuji za pozornost a těším se na viděnou ve FabLab Brno.